Patřitě právě jsem se na to snažil zapomenout. Tanec! Jo, tanec. Ona myslí pizzeria del Mure. No, pochybuji, že byste vy něco takového uměla. Ano, jako úžasný dvorský italský tanec přece vy nemůžete zvládat. A pokud náhodou víte, jak se to tančí, tak velmi špatně. Dámy, si myslíš, že jsou něco víc? Tak abyste se nedivili, my si to teď, tady, zatancujeme. Ale prosím vás, dámy, přece byste nechtěli pořád tančit, víte, to tady je na plese. Stejně tady nejsou tanečníci hodní toho jména. Jako bizarnosti, jo? No, tak když jde o bizarnosti lásky, tak bych chtěl podotknout, že jak pozoruji tady pana ceremoniáře, který už tolikrát umohl, ten už se úplně přese, aby mohl posílit naši bechyňskou družinu. Tak, co se týče bizarnosti lásky, my